A lidi, se jmenuje Ash, budu natáčet hru Simpsons Tapped Out. Minulý měsíc jsem natáčel té 13. díl, tady ten díl je 14. Minulé si pamatuju, že jsem měl skoro 3000 koblích. Teďka je nějaký nový update. Josefův se to nějak podemkne. Jo, tady, že musím za 6 sekund a potom se odemkne, můžu nějak splnit ty úkoly a dostanu třeba nějaký, že já jsem první věc, můžu dostat nějaký stadion, pod další nějaký baráček a další a další. Nebo na konci tam je nějaký, nějaká postava, nevím. Myslím, že budu natáčet asi půl hodiny. A ten stadion asi dám mezi další stadion, jak jsou tady ten, kde to je. Musím nějak vymyslet, kam. Jsou ty zábavné parky. To vím. To je nějaký stadion takový. Na softball asi myslím. A mám tady tu ten chytrou pomůcku, že třeba kam klikám, že to ji uvidíte, ale to musím zase podívat na internet a to, co to dělá. Já to vím, že to tam funguje už několik let, že třeba pár lidí to má takhle. What the? Almost, I'm on my way. Hello? Tady to můžete přečíst, já to nerozumím anglicky. Nejsem jako ten youtuber Šabla, co v roce 2015 naposledy natáčel jako hru jsem Tapped Out a 2013 natáčel tři díly Minecraft. No. Nehrál nemá ani Minecraft, ale asi hrál i pro sebe. Jo, to je ten stadion. Now what can I ding dong diddly do for you? To je tu ženskou mužu, tady je nějaký barák. Jo, to znám. Na ten taky stadion, myslím, že budu nějaká ta, ten Howard Duff. To je ten ředitel Duffu. Můžeme hey, si dát. You. To chceme říct Duffu. Hello. My budeme plnit to, co chceme dostat. Příště to uvidíte, a ještě můžu na to ukázat. Za kamerou. Hrál. To je něco novější, myslím, že to je to už bylo minulý měsíc, ty restaurace, nevím. A mám nový, jako, že tady budu stavět různý ty velké pozemky, třeba podávě, jak tady jsou ty prakáči, tady bydlej a tady další. Vezme třeba teďka někdy. Nemůžu, protože to nemám. Tady ty věci musím nazbírat. Až příště. Třeba příště. Až budu natáčet, že to uvidíte další baráky, tady budou nějaký. Třeba můžu dostat ten barák. Třeba ty mafiáni, to dám třeba sem. Na této místo, jak na to klikám.
Jo, tady budu školy různě, já to oploučím a... Jasný. Better than complaining. Yeah. Jo, no, sám tady můj oblíbená postava. Santa. Jo, tohle můžeme dát k tomu stadionu. Když to natáčím, že to můžeme... s kamerou. Nikam to dám. Nejdřív sem půjdem, protože to... Já to posunu. Na místa. Posunul takhle, jste lepší. Jo, zase budeme to. To můžete vytrácet, jasný. Čekal. Na co? To můžu utratit. What? Work? I thought this was a game! A nejsem takový prachal, že bych měl třeba nějakých milionů, že nějak 2000 koblih stojí 1000 korun, nebo nevím kolik přesně. Stadion, další. A někam strčím sem stadion. A myslím, že to je nějak postavě z těch nových Simpsonů. Kde třeba to usadí ještě neviděl ani nebo v televizi. Jako dubbing. Better than complaining. Jo, to už třeba do ničeho kliká, ono to je hlasitý. To mám nastavený s tím se zvukem, že to klučí. Heads up, kaboom! Nějaký evropský stadion. Nebo to je stadion, ne, je to asi v Americe. My normal job. Hey, I'm useful. Hey. Punch. Ooh. Hello. Okay.
Jo, jsem měl asi poslánou nikam jinam. Marč. Takže to nesplnilo. Ne. To je nějaký baráček. Sem tu dáme, nikam tu dáme, asi k nám jistí. Ten, co to je za barák? Ale to je to, myslím, že to je nějaký... Nějaká restaurace. Tam asi jsem. Heads up! Kaboom! Další. Cool! Hot dog! Měl toho zase. Se přihlásit u tý že tam můžete přidávat svůj jména, potom lidi vás budou přidávat do těch jmén. Víte, jak tady jsou různý města. Jestli to načtou, vám ukážu, znáte. Máte ty různý města a potom lidi vás budou přidávat podle jména. Jak máte ten svůj účet přes tu hru. Potom, když budete sbírat ty peníze, u nich třeba u tohohle typka. Potom budete nějaký XP peníze, potom FP. A co nejvíc FP, potom zase něco zase dostanete, nějaký ty dekorátor, třeba takhle třikrát. A bude další takhle šipkou, zase další. A tady někde to bude. Tady můžete dostat všechno, co chcete. Někdo jsme nejde Facebook. Nevím. Teďka nahrávám. Zapnu i Itchy a Scratchy tady. Můžu sbírat penízky. Stírat si los. No, no tak. Jo, a tady můžete všechno přes ten update, to je ten, že můžete dostat ty různé baráčky. Jo, a tady je ten jeden sport. Co dělá sport? Nějaký americký tady. To jenom postavu můžu dostat. A přes koblí můžu dostat. Tady další postava, nějaký ty jízový bar, no. Jo, přes tohle můžu další věci dostávat. 30 koblí, to je výhodný.
Je plno věcí, protože to přes ty různý updaty, co dostanete, nebo třeba ty vánoční hlovinský a normální, třeba normální celoročně dostanete a už, už uběhlo a tady dostanete za 30 koblí, to je výhodný. Vím, kde vím, že on se nemá čas. A nevím, kde je ten autobusák. To je jenom až příště. A sestry můžu sem dát, koupím. Já nevím, kam to mám dát přesně. Je to, je to náměstí. Tady, někam. Tady budou těch víc baráků. Má nemůžu tady udělat. Jako chodník, no. Heads up! Heads, we're being it's not Flanders! Hey, it's what's his name? Stop it, Putz! Stop it, Putz! I feel so alive. Knock it off! Petia Selmano. Nějaká továrna, to dám někam pryč. A mám tady nějaký apartmán v tom. Takže nechám sebe. Po mně chce. Jo, tohle. Years from now you'll be so glad you bought that. Já to koupím, ty pozemky. Dám. Pot asi po... Ne, sem, sem dám. Postupně sem budu dávat bráčky. Chůdky, chody. Další. Další ulice. Tady bude plný, to vím. Tady ještě na roh můžu sem dát. Jo, kolik máme času. I'm on it like barnacles on a hull. Hello. Jo, je to na mě. I've been getting citrus for weeks and I'm raring for a kill. Jo, jsem splnil úkol tohle. Další úkol dostanu. No a potřebuji to dostat. Splnit. Get bent. Cowabunga! This
This is awesome! Ooh, this is better than complaining! Now what can I do? I'm going to do it! This is awesome! Hot dog! Somebody come down, no? Ooh, a premium character! Mi se už tatuec že už nikdo několik lidí má, no že už mohl ho dostat a nestihnul jsem to. Nevím. This is awesome! Nějaký je ještě 5 minut a už to ještě něco splním. Nějaký úkoly. Jo, další bráček. Tady ty kužely, že můžu dát třeba k ty vodě, ty tomu přístavu, a nebudu dávat. Heads up, kaboom! Mý barák. Jo, myslím, že to je obchod na... ty, na gauče. Nebo to rozšířím. Video herna, to já si myslím, jako konečně má level 45. Na začátku ty levely jdou hodně nahoru. Všechno splnit. To je ten baráček s vodou a to, tu postavu. No Homer, kde se dělá komika, no. U to ještě u to para. Homer. Šťastný, protože vždycky nějaký sportu vždycky chce nějaký vydolání. To je nejlepší. Homer. Ač. Až je lízánou, kdo. Jo, ta ženská. Okay, yeah. Here goes nothing. Bart? Flanders.
Jo, myslím, že asi nevím, třeba za dva týdny, nebo za, ne, tak rovna za dva týdny, za tři týdny, třeba bude nějaký, jaký, třeba bude nějaká nová aktualizace, třeba, to bude vždycky bylo. Tady to asi někam dám. Třeba jsem. Vrou zakamenuju to. Ještě nevím, co to je, přesně. Heads up! So that's where buildings come from. Taky nějaký pracháč tam líbí, to taky mezi pracháče dám. No, myslím, že za týden další takový update a za týden další. Je to vždycky je třeba, když bude aktualizace té hry a takový jiný update, že kvůli potom za to dostanete ty věcičky. Za tady můžete dostat 5, tady 8, protože budete to, co to bylo za postavy. Normální věc. Wow, yeah! It's better than my normal job. A job mediocrely done. What the? It's better than my normal job. What the? Hey, you! Does anyone know who that is? Mitchell. Hey, we can wait for all the most. I can give you season tickets. Huh? Well, it's better than my normal job. I can give you season tickets. Assassin quests. S tím sportovcem to, s tím Mikem to doděláme. What the? Quitting time. I can give you. Hey, we can wait for our limos together. I can give you season tickets. Jak to slyším, že pro mě ten zvuk té hry, že to je málo hlasitý, že tam mám zapnutou ten hlas, záznam zvuku, že to bude potichy, protože ty aplikace takhle screen recorder, to je takhle udělaný. A když to dám třeba na hlas, třeba na YouTube, když budete mít nějak trochu potřebu, to ta hra bude zbytečně hrvá. Musí nějak vyladit s tím zvukem. Nebo já neměl zase zbytečný, nemluvit potichu, nebo ta hra zbytečně hrvala a to ty chyby. I can give you season tickets. There were a lot of weird guys in the stadium tonight. What the? Oh, it's better than my normal job. Ooh. What the? Yo, ship on us.
Já myslím, že jsem to viděl ve svém snu. Kolik znám to zbývá minut? Pár minut. Já přemýšlím ještě, jak jsou tady ty baráčky, že to budu někam dávat. Že jsem dával, že budu dávat nějak tady, jak je tady den Skinner House. Jo, ten stadion, že nějak to zase upravím kolem toho, že to je ten stadion tady, že tady taky něco dál bude. Další stadion asi budou znovu další bude. Jo, 1300 koblih, to už má málo, někdy to doplňuje. Upgrade dolů, třeba za 4, 4, 24 koblih. Trochu nějaká změna, když já přijdu za 30, je další změna. No, budu končit. Rozlučte s tím. Beckem Givenem, Beck Michelem. I can give you season tickets. Jo, a příště. I can give you season tickets. Za měsíc to. Za den a třeba příští týden, za dva týdny třeba zase pokračování jiné hry a až příště. Nas. Ahoj.